tak porážka s Kometou 2-3, jak to mrzí po takovémhle vývoji, kdy jste vedli? Tak mrzí to dost, no. Vedli jsme 1-0 po druhé třetině, jak je tam mali veľa šanci v té druhé třetině, ale jsme to ubránili a no, škoda toho prvého gólu, tam se to odrazilo od mantinelu a taky smolný gól, no a potom nás to jako si rozhodilo a jsme dostali druhý a jsme se vrátili do zápasu a to jsme dostali ještě jeden a jsme nemali viac sil na aspoň vyrovnat. Vlastně během té druhé třetiny jste byli pod velkým tlakem, co jste si říkali v kabině, aby se změnilo? Tak byli jsme pod tlakem, jak jsme dali gól, tak potom nás trošku zatlačili, no, tam jsme to nějak si nemohli vyhodit z třetiny, ale Kanty to vychytal a také zápasy jsou, jako nemůžeme dominovat celých 60 minut, takže se s tím aj rátalo, tak Kometa je třetí v tabulce, takže jako hovorím, ale jsme to ubránili a išli jsme do třetí třetiny za stavu 1-0. Zápas byl 40 minut hraný hodně defenzivně. Co se pak změnilo? Taková přestřelka ani v zápasech Hradce, ani Komety není obvyklá. Tak myslím si, že ten vyrovnávající gól na 1-1. Tam jsme to vtedy bránili dobré, ale ten smolný odraz od toho mantinelu. Nakonec teda porážka Kometa stáhla na 4 body. Říkali jste si, že ten zápas je důležitější než ostatní. Šli jste do toho s tím vědomím? Tak každý zápas je důležitý, jako tam, či vyhráme za 2 body, za 3, aj bod je dobrý, ale jsou třetí, jsou za nami, ale tak je to len jeden zápas, ještě 18 zápasů a jeden zápas nic neznamená. Kometu přijeli podpořit fanoušci, na jednu stranu skvělou atmosféru tvořili, na druhou stranu tamto řádění před zápasem, ale třetí třetině, co ty na to osobně říkáš? Tak atmosféra byla vynikající, či z naší domácí strany a hosti, ale jako to se nerobí, to nepatří vůbec na športoviska, ty petardy a to je tam aj zlý vzduch z toho, takže přišli podpořit, ale toto se nerobí.